Dobrý den, dámy a pánové, dobrý den, vítám vás opět kvalitní, nejlepší tubák, vole, všude, kámo, na světě, hoši. Já se omluvám, já jsem si, vole, zapomněl před tímhle natáčím, zkontrol webku, já jsem si tady trošku zase skládal, kámo, monitory úplně jinak, vole. Ale dobrý, je to v pohodě, vidím, je to úplně v čilu, dámy a pánové. Jelikož týden jsme se opět neviděli, hoši, jsme opět ve starých kolejích, kde jsme byli, vole, snad před měsícem. A to tam, že absolutně nedělám videa, sednu na to, kámo. Nemám nápady, nemám nic, kámo. Byly tu dva týdny, možná tři, když jsem to docela fetoval, kámo, a snažil jsem se jako docela to jako pošéfit, musím vynahradit to, co jsem to nebyl, jo. A teď je to zase týdny, kdy to nejsem, takže dámy a pánové, zase video jednou za dva měsíce. Nevadí, jelikož nemám skurvenecké nápady. A vole, minulé video bylo se skurveného Minecraftu, tak jelikož máme tady ten hype Minecraftovej, tak jdem do Minecraftu a jdem si tady v kreativu, kámo, postavit barák. Proč ne, dámy a pánové, protože mě to prostě napadlo a hoši, pojďte se podívat, jak postavím barák. Jinak, dámy a pánové, nestihl jsem si udělat kvalitní vlasenzí, jo, prostě teď jsem stával, hoši, možná to je, no tady ne, ale jako je, vole, půl, je přesně 11.23, stával jsem se tak před hodinou a půl na mě na píču, kámo, ale dobrý, stával jsem před chvíli, dobře? Hodina a půl je chvíle. Tak jo, další, nebudu to prodlužovat, jdeme na to. Tak jo, vemu si tady toto. A jdem stavět barák. Všimám monitor údržky, protože se mi nechce si to oddalovat, že jsem se líný prase jako vado. Jo, kámo, uděláme tady jenom barák, takovejhle kostku. Jo, protože jsme v Minecraftu. A v Minecraftu jsou co? Kostky, proč mi to tak přendalo, kámo? Pánové, postavíme tady toto, jak by se řeklo, logy, no, jsou to logy, ne, tak nejsou to logy, to je toto, ne, do prdele, přesně, vole, jsem to otočil, super, převelice, děkujeme, hoši, tady, vole, možná s to udělám sérii, když prostě nebudu mít nápady, tak prostě půjdu do Minecraftu a postavím tam barák, nechám si tady ten svět, nebudu ho mazat a budu tady stavit barák, hoši, a uvidíme, kam se za těch píče třeba 10 let, kámo, posunem, protože, vole, určitě za 10 let nepřijdu na žádný nápad, vole, co natočit za skurvené video, takže hoši. Máme barák, děláme tady dveře. No. Jak to tady pošefíme ještě, hoši, tady dáme, vole, toto třeba, před to. No, tak dobrý, to vypadá docela kvalitně. Toto bude na, dámy a pánové, toto bude nejlepší video na světě, kámo, no mé. Lepší video, jak vole od tamtoho týpka, kámo, od vole, jak vole od mistra Beasta, kámo, co udělal pičo 20 miliard milionů, vole, stromů někde vysázel. To bylo poslední video, co jsem tak nějak viděl, první a poslední, já ho nesleduju, tady jako toto, vlastně to nebaví. Já mám rád jako českou klasiku, jako Fizi, jo, kdo tam ještě, jo, Datel třeba, ten je taky jako hodně dobrý, jo, ne, kdo ještě, ne, Jo, a pak prostě tadyhle ty YouTubeáci, co dělají prostě videa pro mě, pro děti. Jo. Samozřejmě dělám si prdel, kámo, nic nesleduji, protože jsem líný prase. Já hraju CSko, kámo, já se zlepšuju v CSku, ty vole. Ano, já nekoukám, kámo. Já nemůžu, kámo, jak jsou ty motivační kokotiny, ne, vždycky úplně. Hoši, já nemůžu si dovolit, ty vole, tady čumět na nějaký sračky. Prostě nemůžu, kámo, co to je za kokotinu. Jak se to staví tímhle, aha. Já si to absolutně nemůžu dovolit. Já musím makat, kámo, já musím, vole, makat. Protože jsem nejlepší. Takže, vole, dělám videa a hraju CS, vole. Píči, vole. Kámo, to je sračka tohle. Unbindni mi to, to je úplně mrtka, kámo. Pičo, kontrol, to úplně nesnáším, vole. Úplně to nesnáším. Tady to. Nevím, mi to třeba na L-ku, kámo, to už je. Ježi Krista, jak na K-čko, to už je úplně jedno. Jak to tady uděláme, vole. Dámy a pánové, abych mohl projektovat ty vole baráky jak šéf, ty vole. Jo, udělám si tady střechu jak šéf. Protože proč ne, hoši, jo, uděláme to takhle, protože prostě nepřemýšlím u toho, prostě vole stavím, protože nemám nápady, kecám do toho. Hoši, dámy a pánové, já bych s to udělal sérii. Co vy na to říkáte, dámy a pánové, já bych s to udělal sérii.
Hoši, prostě se seberu, vole, na tady na ten svět, jo. Uvedu se do klidu, jo, jak se říká. A budu si tady stavět, kámo, v Minecraftu, hoši, ty vole. Co víc si přát, kámo. Normálně, ty vole. A hoši, udělal bych z toho třeba město, vole, nebo já nevím, kámo. Jo, to není špatný nápad, ty vole, hoši, ale tady u toho dostanu nápadu, jak zmrt, ty vole. Hoši, bych tady udělal prostě město. So good. So good, střechenzí je hotové. Hotovenzí. Hele, uděláme to takhle jak šéf, jo. Podívej se na to. Čekuj to. More. Čekuj ten barák. Čekuj to. Čekuj tady tu díru, kámo. Ty vole, to normálně nepochopíš, kámo. Normálně úplně to nepochopíš, bracho. Že já dneska musím být otravný jak svině, hoši, sorry za to, ale kámo, prostě, ty vole, víš jak, je mi horko. Když teď, vole, dámy a pánové, co říkáte na toto počasí, dámy a pánové, já si zas úplně jako nestěžuju, všichni říkají, jak je tohle léto úplně k hovnu. Já si zas úplně nestěžuju, hoši, mě je docela dobře, jo, není mi zas úplně horko, jo, ale jako víš, jak je to docela nezvyk, vole, víš, jako vole, každý rok je horko jako zmrt. Teď, vole, zima jak zmrt, kámo. Nevím, co si vybrat, vole. Uděláme tady sklenzí. Hoši. Máme tady sklenzí, okenzí. Jdeme na horenzí, kámo. Aha. Superové jsem to vymyslel. Jo, jsem nejlepší. No hele, tady uděláme malý schodenzí. Takže proč ne? Dámy a pánové, za mě to je hodně nice. Uděláme tady, vole, fucking kámo, toto. Počkej, uděláme. Tak ne, vole, s tím se nebudu úplně jebat, kámo. Takhle tady nasázím tady ty, co to je? Plenky. Ano, plenky, kámo, už normálně ten Minecraft nehraju, vole, že už si ani nepamatuju, jak se to všechno jmenuje, kámo, mě je zle. I když je mi možná dobře, protože, vole, hrát Minecraft, kámo, to už bych, vole, i když furt lepší, jak hrát Roblox. Co říkáte, furt lepší, jak hrát Roblox, dámy a pánové? Taky si myslím. Už i nehrajte Roblox, kámo, pokud je vám, vole, 10, nebo, vole, při nejhorším, vole, ještě třeba 8. Koukáte na to video, což doufám, že ne. Ať vás nikdy nenapadne hrát Roblox, prosím. A nebo ani ne Minecraft, kámo, nehrajte, to je to sračka. Všechno je to sračka. Buďte normální děcka. Dvě věci, co v životě nikdy nedělejte, kámo. Jako, já vám to říkám, kámo, vole, mě taky je píčo, vole, 7 let, kámo, ale to je jedno. Nedělejte dvě věci, nehrajte Roblox, kámo, a nechoďte, vole, venku s reprákem, s PTKem, kámo, a nehulte cíga, vole, ve 10 letech. To je všechno, hoši. Dobrý, tady hle z toho nechám být, dámy a pánové. Postavili jsme barák, dámy a pánové, po tomto videu už se tady na ten kanál nikdo nevrátí, protože prostě to bylo nejzajímavější video, počkej, udělám ještě jednu věc. Takový upgrade menší, hoši. Co je za textury, vole, WTF? Co to je, kámo? Co to je, kámo? Hej, je docela dost vidět, co to je, co jsem životě třeba neviděl, jakoby. Jako, co je, kurva, tohle. No, nevím, dámy a pánové, je vidět, že jsem toho dlouho nezapl. Co je zas tohle, kámo? Tohle to je z toho nether kokotiny, vole, no to je jedno, dámy a pánové, ještě tu udělám jako upgrade. Dej mi tu, třeba, kde jsou ty kraviny, vole, tady, jo, tady, dobrý, máme tady, výborně, děkujeme převolice. Uděláme tu, dámy a pánové, komín. Yeah. Máme komín. Dámy a pánové, toto je moje chaloupka. Já si jsem takhle dám, ať mám na náhleďák. Ano, tak to pěkně. Máme na náhleďák. Přesně takhle. Doufám, že se vám můj barák líbí, doufám, že se vám toto video líbí. Dejte like, dejte subscribe. Nechápu, jak jsem toto mohl stavit 14 minut, kámo, ale hoši. No, uvidíme se příště u nějakého, vole, jiného videa.
Postavili jsme si jen tak for fun barák na v kreativu, kámo, na flat světě. Jestli se vám to líbí, dejte like, napište mi to do komentářů a já se s vámi loučím. Mějte se hezky, šukejte cecky a nazdar.